Tak 3 body jsou doma, to je nejdůležitější. Myslím si, že jsme se dotáhli zase zpátky k Slovanu a k Dunajské. Myslím, že to je tam teďka o něco otvorenější a škoda toho minulého týdne. Nachystali jsme se prostě jinou mentalitou na tento zápas. Střelili jsme 2 rychlé góly a to nám, myslím si, že aj pomohlo. Tam, jak jsem dal góla, tak jsem asi narazil do protihráča a cítil jsem, jak mi to tam křuplo, takže asi nevím, nechci nic říct, že by to bylo nějak zlomené, ale uvidíme, půjdeme na rentgen teďka hned po zápase a uvidíme, co s tím je. Tak pravačka někdy je lepší než levačka, takže já jsem rád za to, že jsem konečně dal zase toho góla tady v Spartaku a jsem rád, že ty 3 body jsou doma. Tak když půjdete, asi tak, prostě minulý týden nám to nevyšlo, měli jsme málo náběhu do toho vápna, teďka jsme se na to chystali, že i třeba když bude ta šance, tak se tam můžu naskytnout já jsem tam šel a podařilo se. Trenčín byl do té 60. minuty zraven na útěra, ty už si potom nebyl na ihrisku, ale jako si to viděl z hlavičky, co se tam bylo? No tím gólem si myslím, že Trenčín dostal zpátky. Nevím, jestli to byla penalta nebo nebyla, ale za mě jsme neměli ještě ten zápas pod kontrolou v té 55. minutě, když jsme šli dolů a škoda toho, protože jsme měli fakt jakože 3-0 dobrý výsledek a chtěli jsme aj udržet tu nulu vzadu. Ty 2 góly si musíme zanalizovat a koukneme se, jakože kde nastala chyba, ale jak říkám, důležité jsou 3 body. Těšíš se už na to, že si znova zahraš ten nejvýznamnější slovenský zápas? Tak já jsem rád, že vůbec stojím na hřišti a jsem rád za každou příležitost, kterou mám. Teďka pohár Slovna bude důležitý pro nás, protože každý ví, kde se hraje finále a my budeme chtít potvrdit to, co se stalo minulý rok.